Dobrý den, vítám vás u série videí představujících program Tepelná technika 2D. V tomto prvním videu si představíme zadávání geometrie. Jako všechny programy Dexsoft, i program Tepelná technika 2D je webovou aplikací. To znamená, že nemusíte program nějak instalovat, stačí pouze do vašeho internetového prohlížeče zadat adresu www.dexsoft.eu, případně stavebni-fyzika.cz a program spustíte kliknutím na jeho ikonu v horní části webové stránky. Po spuštění programu se zobrazí úvodní obrazovka, která poskytuje přístup nejčastějším funkcím, jako je otevření souboru, stažení manuálu programu, otevření vzorových souborů. Pro nás při vytváření nového souboru je nejdůležitější výběr modulu. V tuto chvíli je k dispozici modul stacionární výpočet, který slouží pro výpočty stacionárního pole tepla a vlhkosti. Do budoucna plánujeme rozšířit program Tepelná technika 2D i o modul nestacionární výpočet. Kliknutím na ikonu modulu se již otevře prostředí programu, kdy vždy doporučuji jako první si soubor uložit, pomocí menu uložit jako. Já si vyberu serverové úložiště, abych mohl využívat automatické ukládání a pojmenuji si soubor například video 2. Tímto mám soubor uložen a můžu využívat funkci automatického ukládání. Prvním krokem při vytváření detailu je vymodelování jeho geometrie. Pro vymodelování geometrie máme tři možnosti. Můžeme importovat soubor ve formátu DXF, můžeme použít katalog detailů, nebo můžeme vytvářet detail ručně. Pro přístup k možnostem detailu slouží menu detaily, kde mám možnost přidávat další detaily do souboru DKP, případně vložit detail z katalogu. My si teď ukážeme ruční vkládání, to znamená, že ponecháme tady výchozí volby a tu část první. Jako první si ukážeme možnosti ručního kreslení. Ve chvíli, kdy chci aktivovat funkci kreslení, mám tady ikonku tušky. Po její aktivaci se mi zobrazí dvě lišty, tmavší šedá nástrojová a bílá informační, která mi dává informace o aktuálním měřítku a o aktuální pozici v kurzoru. Později zde uvidíme i délku, například aktuální kreslené cesty nebo poloměr oblouku. Ve chvíli, kdy chci vytvářet novou geometrii, může se mi hodit umístit první bod úsečky nebo oblouku do počátku souřadnic a to můžu provést tak, že kliknu na tlačítko plus na nástrojové liště a v tu chvíli vidíte, už se mi do zadání umístil bod pro souřadnice 0, 0. Dále můžu zadávat další body ručně v nástrojové liště, buď pomocí souřadnic nebo pomocí úhlu a délky. Případně můžu použít kreslení myší. Pro kreslení myší mám k dispozici klávesové zkratky, které mi umožňují lépe a přesněji kreslit. Jejich seznam naleznete tady vpravo dole pod otazníčkem, kdy například pomocí klávesy Ctrl můžu použít přírůstek, který nastavím tady vpravo dole. A když chci je použít, tak stisnu klávesu Ctrl a v tuto chvíli se mi do zadání vkládají pouze čáry násobku 500 mm. Podobně s klávesou Shift můžu použít úhloměr, který mám nyní nastaven na 45 stupňů a opět kreslím čáry pod úhlem násobku 45 stupňů. Pokud klávesy Shift a Ctrl zkombinuji, tak kreslím čáry pod úhlem 45 stupňů násobku 500 mm. Ve chvíli jsem spokojen s úhlem a délkou, kliknu a umístím druhý bod a tím vytvořím úsečku. Stejnou funkci můžu použít i tady v ručním zadávání, když nastavím 90 stupňů a 500 mm délky, vytvořím svislou čáru nahoru. Nemusím kreslit pouze úsečky, můžu kreslit i oblouky. Přepínání mezi úsečkou a obloukem slouží tady ty první dvě tlačítka na spektrové lišty. Když se tady přepnu na oblouk, tak můžu určit druhý bod oblouku a třetím kliknutím myši můžu určit, jestli jakou mám poloměr a na jakou stranu má být. Stejně bych ten oblouk mohl zadat zase ručně na nástrojové liště. Ve chvíli, kdy chci
ukončit tu oblast, tak buď myší najedu na červené kolečko, které mi značí počáteční bod, nebo můžu použít tady zelené tlačítko. Když ukončím oblast, automaticky se mi vytvoří tzv. Model, který je základním stavebním prvkem programu Tepelná technika 2D. A jednotlivé modely se skládají z cest, které můžou být buď úsečky nebo oblouky, a jednotlivé cesty začínají a končí v tzv. Kůzlech. Pokud chci nakreslit kružnici, nemusím ji skládat z více oblouků, ale mám tady přímo nástroj kreslení kružnice, který když aktivuji, tak buď parametrickým nástrojem liště, nebo kliknutím a stanovením poloměru rovnou nakreslím do zadání. V tuto chvíli mám vytvořen druhý model a mohl bych pokračovat dalším. Pokud chci již vytvořené modely editovat, slouží mi k tomu nástroj výběr, ikonka šipky tady v levé části. A při aktivaci tohoto nástroje já jako první musím vybrat, zda chci vybírat celé modely, případně jenom cesty nebo uzly. Takže pokud já bych chtěl posunout tuto cestu, takže si zvolím, že chci výběr cesty, musím první vybrat model, ve kterém se ta cesta nachází, a vybrat konkrétní cestu. A poté mám tady k dispozici funkci posunu, rotace, změny okrajové podmínky a rozdělení cesty v bodě. Takže pokud si ukážeme ten posun, tak můžu tady určit referenční bod a cestu libovolně posunout. Stejně tak, pokud bych chtěl zadat okrajovou podmínku na tuto cestu, tak bych nebo v této situaci by mi nebylo umožněno zadat ji pouze na tuto část. Proto se může někdy hodit tuto cestu rozdělit na dvě cesty pomocí právě této ikonky rozdělení v bodě. Když ji aktivuju tu funkci, tak vyberu bod, ve kterém chci cestu rozdělit, a vidíte, že teď tato cesta, která byla původně jedna, jsou nyní dvě cesty. Pokud si vyberu model, tak můžu přetažením myší vybrat všechny modely nebo kliknutím s klávesou Ctrl zase vybrat dva modely po sobě a můžu je odstranit ikonkou popelnice. V případě, že mám již vytvořený detail v nějakém CAD programu, tak nemusím kreslit geometrii ručně, ale můžu použít funkci importu. Funkci importu a exportu aktivuji pomocí ikony import souboru, kde jako první musím vybrat soubor, který chci importovat. Já mám tady uložen soubor video DXF. Po jeho otevření již vidím jeho náhled a můžu si vybrat vrstvy, které chci pro ten import použít. Označením vrstvy rovnou vidím v náhledu toho detailu, co se mi bude importovat. A ve druhém kroku si můžu nastavit doplňující nastavení toho importu. Můžu zvolit, jestli chci zachovat výchozí nastavení, kdy nemám označeno nic. To je pro detaily, které nebyly uspůsobeny pro program Tepelná technika 2D. To znamená, že ten detail se mi naimportuje jako pozadí, ke kterému pak se můžu chytat při ručním kreslení. V případě, že ten detail si připravím předem a mám tady jednotlivé uzavřené plochy, můžu použít automatický generátor modelů, který mi pak umožní rovnou zadávat okrajové podmínky a materiály do importovaného souboru. Takže ve chvíli, kdy chci použít ten pokročilejší import, zatrhnu automaticky rozdělit na plochy, sloučit překrývající se cesty a rozdělit cesty v průsečících a dám dokončit import. V tuto chvíli máme náš soubor připraven pro zadávání materiálu okrajových podmínek. Toto je závěr prvního videa věnovaného tvorbě geometrie. V následujícím videu si představíme zadávání okrajových podmínek a materiálu.